www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Are Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCI Black Edici. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videjka. A v dnešním videjku se podíváme na Karo a na velmi povedenou bytu, která se mi povedla teďka v poslední době před pár dnama na streamu. Jenom mi je klasicky dovolte několik uh, takových těch mých uh, počátečních řečiček uh, předtím, než se pustíme do té bitvy jako takový. Uh, proč se vlastně koukáme na Karo? Uh, ono teďka není v shopu ani nic takovýho, ale uh, jde o to, že pro mě osobně to je jeden z nejzábavnějších tanků ze hry. A já jsem to už říkal mockrát, říkal jsem to snad v každém videu s Karem. A pokud chcete víc kontentu s Karem, tak i na hlavním kanále, i na extra najdete videjka i streamy, respektive uh, videjka na obou kanálech a streame tady. Karo, já ho mám z té první iterace někdy z listopadu nebo v říjen listopad 2022, kdy jsem za něj dal nesmyslnou pálku. Pak šel teda ještě získat ze sněžítek na Vánoce, kde naštěstí mi nepadlo, kdyby mi padlo ze sněžítka, potom co jsem za ten tank dal 200 ječek, tak by byl asi trignutý celkem. Ale uh, mám ho teda už nějakou delší dobu, uh, jednu dobu jsem hrál jenom Karo, a ten stroj totiž nabízí naprosto unikátní gameplay, který vůbec žádný jiný tank ze hry nenabízí. Um, nemáte ve hře zatím čtyřraný autory loader. To znamená, vy máte v podstatě dělo z PDBčka 4x380, což jsou totožné počty nábojů a alfa jako PDBčko ale máte autoreloader zásobník ještě s mechanikou rezervní střely, to znamená podobně jako Minotauru, první nabíte šíleně dlouho, nějakých 20 sekund, a pak každá další rána uh, se exponenciálně snižuje ten reload. A právě kombinace té velké alfy, uh, výborné pohyblivosti a dobrý deprese, uh, troll armoru a toho, že člověk musí fakt hodně přemýšlet nad těma nábojema a nad managementem toho zásobníku, tak to, tady ta, tady ten set vlastností pro mě dělá Skara asi nejzábavnější tank ze hry. Sice ho teďka už nehraju tak tolik jako dřív, ale vždy, vždycky kdykoliv vytáhnu karo na public, tak si to hrozně užívám. Tohle to je bitva z, právě, jak jsem už říkal, ze session pár dní zpátky, když jsem s tím strojem dával se jenom nějakých pět bitev. Dával jsem pět bitev tenhle tank, pět bitev tamten tank. Samozřejmě potřebuju ukončit své svoje OCD, že jo. A povedla se právě tady ta pěkná hra. Myslím si, že to byla v výsledku nějaká 4K session s tím, s tím karem. Takže, je to na pevnosti beznaděje. Zkusil jsem balkónek, jestli tam něco nespotnu. Nespotl jsem a tím pádem jsem se rozdl, že možná zrotuju na metka. Právě v tom je dobrý to karo, že vy jak dlouho nabíjíte, tak kolikrát se ta bitva stihne vyvinout. A vy se stihnete rozhodnout. Protože, kdybych měl... Mm, nějaký tank, který by už měl tou dobou dávno nabito, tak bych už třeba mnohem dřív jel na ten medkový flank a nerozhodl bych se pak vrátit na ty heviny. Jelikož jsem de facto to třeba před pěti vteřinami dobil ten zásobník, tak já můžu zůstat tady za tím Minotaurem a za tím Káčkem a snažit se supportit tady ty heviny skrze to, že mám prostě dobrou pene a dobrou alfu. Takže Petn to tady samozřejmě nemá dobrý. Uh, já jsem tady vystřelil tu druhou ránu, Mm, to Minotauro by ho jinak zabilo, já jsem chtěl ten killshot, teďka mám stejně časy přebít uh, náboje, takže to vůbec nevadí, že jsem vystřelil ty dvě. Jinak, vy vždycky chcete v ideálním případě pro největší DPM-ko střílet jenom tu poslední ránu, střílet single shot. Uh, vystřelit ránu na bíci, vystřelit ránu na bíci. Jakákoliv další vystřelená rána vám drasticky snižuje DPMko, ale na druhou stranu máte velkou alfu, velký barst... Takže vy jste schopni si kliknout tank na 16 HP. Ale potom, pokud opravdu vystřelíte celý zásobník, tak e, nabíte přes nebo k minutě nebo 40 sekund celý zásobník. Nějak šíleně dlouho. Šíleně, šíleně hrozně moc dlouho. E, proto se kolikrát, ačkoliv to je lákavý, tak se kolikrát nevyplatí prostě vystřílet ten zásobník. A je lepší střílet single shot pro co největší DPMko a pak pomocí zásobníku do, e, zabít tank. Tu poslední ránu se vyplatí střílet pouze v případě, že vám to nějakým způsobem brutálně zachrání HPčka, zachráníte četaře nebo teammatea, nebo dekepnete, nebo nějaká takováhle opravdu důležitá situace, když nastane. Jinak se připravujete o hrozně moc damage. Tady bohužel ten typ tam byl přesně v moment, kdy jsem dobil tu poslední ránu. Uh, takže jsem tu E5 nestihl uh, plácnout naštěstí. Jsem si hlídal, že to káčko mělo je ještě nabitý náboj. Takže jsem si mohl tady pěkně klipnout toho uh, tipa. Bohužel to káčko umřelo. Já samozřejmě nebudu střílet tu poslední. Ten typ mi stejně teďka zajel. Takže já využiju uh, toho, že mám teďka časy nabít. Nabiju si plný klip a. Pak budu praktikovat to stejný, to znamená, budu se střílet, budu se snažit, pardon, na tank přes první ránu, která má celkem DPMko, pak případně finishnout zásobníkem. Ještě jedna věc, která je jako nutnost zmínit, když že vy máte 515 hečka. A mít 515 hečka, mít 4 takový hečka v zásobníku. To je velký špatný pro něváky. Protože to já a Matika, ale je to nějakých 2060 průměr. Vy jste schopný, když si porolujete, dát 2200, 300, 400 na zásobník H. Nespočetněkrát se mi stalo, že jsem potkal grilla bez vložky, šel za full HP na celý klip. Wafle bez vložky, full HP. Širbarna bez vložky, full HP. Tyhečka, vozím tam dva klipy, doporučuje používat tím, že to karo má velký kaliber a ty peny mají celkem slušnou peny, co kolem 60 mm, nechci úplně kecat. A pak se podíváme v garáži, když tak. Tak uh, se dají používat celkem efektivně a strašně to těma hečkama z toho karabolí. Uh, fakt je třeba nepodceňovat hečka. Uh, já jsem celkově tak, řekněme, milovník hémonice, ačkoliv je to ne jako nejméně spolehlivá munice, tak uh, při správném použití je to asi nejlepší munice, protože vám prostě dává víc damage. A na určitých tancích ten damage nebo ten nárůst toho damage oproti standardní munici je fakt markantní. <kly> Pardon, já jsem se zadusil slinou, vdechl jsem slinu, málem jsem se utopil svojí vlastní sal, uh, salivou na videu, moc se omlouvám. Uh, co jsem chtěl říct, mě zaskočilo z toho vykřičníčku, že ten vykřičník je uh, 475, což prostě od zásobníkového metka taky hrozně bolí, že? Tak, objevil se tady uh, v objekt 268, už ta zbývají poslední dva tanky, ta 268 a enemy. Uh, proč je to? Dávám si tady track, dávám si tady druhý track a nabím. Já bych teďka mohl zabít tu 268, ale nebudu to dělat, protože tady ještě karo, který má 400, to znamená lehká matika, tohle je na ránu a tohle je na dvě, to znamená, pokud chci zabít oba ty tanky, potřebuju aspoň tři, anebo minimálně dvě, abych si dal aspoň demič. Uh, takže to umírá tady ten typ 68, já si dobím třetí ránu, dávám jednu tomu proč je, to, protože Project to má rychlejší interklip, tak mi dává ještě jednu, ale. Uh, to nevadí, protože jsem měl ještě hábka, dopínám ho, no a objekt asi zapomněl, že mám zásobník na 4, protože mi tam takhle najel bokem. Takže já si tady securiuju svůj pátý kill a 6071 damage, což si myslím, že není jako rozhodně vůbec špatný. Um, s, karem, s karem jsou celkem uh, těžké, opravdu high damageové bitvy. Uh, jde o to, že to karo potřebuje čas, to karo potřebuje dlouhou bitvu, vy potřebujete mít ten čas nabíjet si ten zásobník. A v té metě, opravdu blicový metě dvou-tří minutových bitev maximálně. Tak už se mi dlouho nepovedla nějaká takováhle hra s karem. Ačkoliv si myslím, že karo nehrajou jako poslední vůbec špatně. Až za mě je 6 s karem, cokoliv přes 6 s karem je fakt slušen. Takže bylo to teda 6068 damage, ještě nějakých asist tady byl takže necelých, necelých, 7 7000 combined. Byl to MK High Calibra a Redley Walters. Jakož to je kolektor, který luxusně vydělává, tak tady ta bitva byla prostě pěkně 350 tisíc plusu. Respektive 320 tisíc plusu. Což je jako luxusní. A to tady ještě nebyl Koloban, který by mi dal dalších 50 tisíc kreditů. A uh, výsledková tabulka 1659 Base Expo na desítku uh, si myslím, že je hodně slušný. Uh, pěkná bitva, Uh, Úžasný stroj, myslím si, že mm, by na kanále mohlo být trošku víc karo kontentu. V případě, že by se nějak objevilo karo v bednách nebo by šlo nějak získat, tak ať tady prostě jsou nějaký videjka, Protože vím, že hodně lidí chce karo, uh, je to takovej, taková nemezi strašně moc hráčů, že prostě chtějí karo. Uh, jedu si to strašně třeba chtěl Karo v podstatě kvůli tomu přestal hrát tanky, protože dal do těch vánočních beden tolik tak moc že uh, a stejně mu nepadlo pak byl na tu hru tiltnutý a de facto tu hru květl. Uh, Doporučuju Karo všem, jestli půjde nějak někdy získat a máte rádi zásobníky. A už ideálně máte nějakou praxi s neúplně pancířovanýma tankama a zásobníkem. Třeba TVPčko. Proč je to něco takovýho? Uh, pokud máte zkušenosti a bavili vás a šli vám takovýhle tanky, uh, tak Karo bude pro vás. Takže tak. Moc děkuju, že jste koukali. Uh, já se ještě podíval do té gara, Nepodíval se do garáže, víte, proč, protože já jsem. Já jsem na hlavním účtě, kde karo nemám, takže bych musel přelogovávat účet, uh, abych vám ukázal Karo v garáži, což dělat nebudu, takže video u ukončíme už teďka. Takže doufám, že se vám video líbilo. Do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte o karu, jestli ho třeba máte, uh, případně, jestli jste právě jeden z těch, který karo naprosto zoufale chtějí, nebo jestli vás uh, třeba nějak jako neláká popisu je potřebné odkazy na mé socials, discord, instagram, můj e-shop extra Blitz kanál, všechno v popisku najdete. No a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo stream. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.